Dokážeš bojovat? Přidáš se? Existují lidé, kteří mají větší talent než ty. Ale to není žádná omluva, aby si netrénoval víc než oni. Pamatuj si, jen na tobě záleží. Cestu na vrchol ti nikdo nevyšlape, ty jsi vyvolený, pokud tomu tvá hlava uvěří. Nikdy se nevzdávej. Neúspěch a odmítnutí jsou pouze prvním krokem k úspěchu. Šampionem je ten, kdo vstane, když nemůže. Jsme Czech League Street Workout CZ.